části v té suteréní toho dolního paláce. A my víme, že v té závěrečné fázi tady to fungovalo vlastně jako konírna, protože jeden z uhelnatělej žlab se našel z této části a další z uhelnatělej žlab byl tadyhle vlastně za substrukcí toho dalšího hypokausta, který tu vlastně bylo. Takže i tady v té části bylo stání prokoje, my jsme si to ověřili i tou velkou obludou, co má právě ten kolega v té panské lhotě, že sem k ním projde a vejde se sem i s tím zadkem. A tadyhle ta cisterna, která tady je, tak ona tady moc nedává žádný smysl v tom dolním paláci, leda na to, že by to byla jímka na ty koňský čuránky. Ale ona evidentně měla asi nějaký smysl ve starších fázích, kdy tady nestál ten dolní palác. A to je to, když vám zůstane nějaký zbytek ze starších situací, kdy vám odtěží prostě zbytek toho skálního podloží a nedá to vlastně smysl. Ale tady nad náma, jak vidíte tu spáru a tamhle vlastně druhou, tak tohle je původní rutenštejnský vstup, někdy asi po tom roce 1306, možná že i před ním. Ale ona ta skála prostě byla až tady, jo. Takže to krásně dává smysl, že tady mohla stát nějaká branská budova, tohle to se prostě dochovalo a on na to markrabě potom nechal dostavět akorát ten dolní palác, proto je takovej trošku asymetrický. A v určitý fázi výstavby došly k tomu, že by bylo fajn to první nebo to druhý podlaží, stejně jako v tom horním paláci, vytápět tím teplovzdušným topením, že tam to chybělo, tady bohužel to máme. A my víme, že v tom dolním paláci, který se samozřejmě kopal jako první, tak v tom 81., 82. a 83. roce tady odkryli úplně perfektní situaci. Ono totiž naštěstí po tom obléhání spadl hned kus tady té příčky a celý to zalet. A ono, jak to v tom doutnalo, jo, tak tam zůstaly právě že i ty trámy a zůstaly tam jednotlivý ty dlaždice a ty stropy tam zůstaly. A bylo to úplně odlišné, než ta situace na druhé straně, protože ta byla otevřená až do roku asi 1800, kdy spadla ta druhá příčka, která tady byla v paláci a teprve to přikryla. Jo, takže my jsme měli sice přikrytou situaci, teď jsme to odtěžili a bylo to jenom černý. Tam bylo 2,5 metru černý hlíny, ale bylo vidět, že když se to nechá otevřený těm procesům jako povětrnostní a prší do toho, tak se to chová úplně jinak ten sediment. Ten tady zůstal zakonzervovaný, úplně parádě, ty dlaždice ležely vedle sebe, jo. Takže jako máme z toho málo fotek, protože to bylo 80. leta, ale prostě ty podlahy tady byly jedna nad sebou, prostě bomba. A ty dlaždice, které tady byly použitý, tak samozřejmě na sobě nesly zemský znaky, takže tam byla Moravská Orlice, byla na tom obrazy jako rytířský kultury, takže Samson Selven, když to vypadá jako Kartulka a vlk, ale prostě dělal to nějaký místní borec, evidentně neznal nikdy vlka, teda neviděl nikdy lva, udělal vlka a ten Tramtejl Samson tam vypadá jak letící Kartulka, tak udělala a je tam trošku nad ním, ale jako super. Pak tu máme mantichoru, jo? Takže chodit po mantichoře to bylo fakt jako boží, protože tím jste potírali veškerý světský zlo prostě na zemi a to bylo jako odznak toho jako největšího rytířství, takže když jste se nezmohli na meč, tak jste tady aspoň šlapali na mantichory. Byly tady květinová výzdoba. Byly tam různý růže, lilie a podobně, takže ty podlahy tady v tom spodním patře byly naprosto úžasný. A jestli jste někdy byli na Heidenreichsteinu, na hradě v Rakousku, tak a jestli ne, tak si tam zajedte. Oni tam mají krásný rytířský sál. Je na něm ta dlažba, která je položená na těch trámech. A když si na to vlezete, tak jste jak ve středověku a moc to houpe. A to je úplně boží. Oni jak ty dlaždice jsou položený na ty trámy a je to v tom písku. Tak to oni samozřejmě říkají, nehoupat, jo, tak až odejdou, tak rozhoupat a zkusit si to, bomba, jako. Tady jako jestli se pařilo v těch spodních patrech, tak tady chodili furt rozevlátý jak blázen, že ty dlaštice, jak jsou těžký, tak to celý v tom písku, prostě jenom bomba. Tak si dojďte na Heidenreichsteinu, to je celý rok stejně, jako. Paráda i s tou výzdobou, je tam taky ten dubový list a podobně. Tak. Tak schválně, kdo se pro ní propadne. Asi tak. Můžu se zeptat? No. Tady jde vidět, že tady je nástup na tu klembu. Ano. Byly ty klemby a její nahoře? Ne, ne, ne. Druhý. To bylo jako v tom, to bylo jako v tom horním paláci. Tady bylo takhle sklenutí. Jo. A to byl tady ten pás vynášecí a nahoře byly jenom dveře. Jo, že si vždycky vlez do té soukromé komnaty, zavřel si se a zase vlastně ten prostřední prostor tvořil ten komunikační. Byla to takzvaná síň, kde byly schody do dalšího patra a zase se vždycky rozlejzalo do těch
bočních místností. A ty prevéty nám spadly na tu druhou stranu. Mm-hmm. A víme, že jeden ten záchod byl... Ten byl tady. U podivu byl přímě. A byl tady pod náma, jak roste ten strom, tak tam byl... Někde v nějakém tom patře byl prevét, protože tam bylo hafo těch mincí a těch hracích postek a tam. Mm-hmm. Takže tolik Rokštejnu.